Mezi tradiční a oblíbené sportovní organizace v Roudnici nad Labem patří hokejisté z HC. Ti připravují na čtvrtek 23. ledna velkou jízdu. Ta začíná prvním krokem. O této akci ale až za chvilku. Jsme v jedné ze šaten, která doznala značných úprav, poměrně, alespoň pro mě. Proč? Daří se nám pracovat s mládeží, počet dětí nám narůstá a musíme zvýšit kapacitu prostoru pro ně v šatnách. A tudíž jsme tady vytvořili, nebo nechali jsme si udělat od firmy ve stavbu do dvou šatén, kdy jsme zvětšili prostor pro ty děti, máme tady víc míst tuhle chvíli. Zdá se, že to nebylo tak finančně náročné, ale přesto asi to něco muselo stát. Samozřejmě jako všechno, nějakou korunu to stálo. Využili jsme podpory firmy Mondy, která pro tyhle případy má svůj projekt Mondy Partner a podporuje v regionu takovouhle činnost. A máte šanci získat ještě nějaké finance z různých jiných dotací, nejenom třeba od soukromých podnikatelů, soukromých podniků? Vedení oddílu se daří pracovat s dotačními tituly, využíváme jak krajskou dotaci, tak dotaci z MŠMT a samozřejmě dotaci Roudnice nad Labem, kdy se nám daří získávat dotaci a město štědře podporuje sport v Roudnici. Mluvil jste o tom, že se takhle předělali nebo upravili dvě šatny. Plánujete třeba do budoucna ještě něco podobného v dalších těch šatnách? Nebo to ani nejde? Budeme se snažit, aby se to povedlo, protože, jak říkám, těch dětí je víc a víc. Ten zimák má svoji nějakou omezenou kapacitu, ale touhle vestavbou v každé šatně získáme 8 míst navíc. Na začátku jsme mluvili o tom, že se daří získávat novou mládež. Na to se zeptáme za malou chvilku asi šéf trenéra mládeže Jardy Kaly. U mikrofonu máme šéf trenéra mládeže HC Roudnice nad Labem a Jardu Kalu. Kolik má v probíhající sezóně HCčko mládežnických kategorií? Tak ty kategorie většinou jsou po dvou ročnících a je jich asi 5. Je to od nějakého přípravka s náborem je dohromady, pak je první třída a pak už je vlastně třetí, čtvrtá je dohromady, pátá třída je dohromady s mladšíma žákama. A starší žáci vlastně, takže je jich 5. V jakých soutěžích nastupujete, v jakých mistrovských soutěžích nastupuje HC? No, je to liga tady toho Ústeckého kraje a vlastně hlavně ty mladší žáci a starší žáci, kteří si myslím, že ty týmy docela fungují a daří se jim, jsou někde druhý, třetí, čtvrtý uprostřed té tabulky, tak samozřejmě ty zápasy některý jsou dobrý, některý jsou horší, ale věřím, že jak se tady pracuje, takže se to bude posouvat furt k lepšímu. Jsou u každé té mládežnické kategorie kvalifikovaní trenéři? Máte trenérsky obsazené všechny ty kategorie? Ty kategorie jsou všechny obsazené, většinou se přidávají třeba nějaký rodiče, takže na tom ledě jsou 3-4 trenéři, takže si myslím, že o ty děti je postaráno. Jak často trénují mládežníci v HC? Každá ta kategorie má 3 tréninky týdně plus nějaký zápas víkendový. Hrajete samozřejmě mistrovské soutěže, ať už s těmi mladšími nebo staršími hokejisty, ale čekají vás teď přes zimu i nějaké turnaje třeba? Tak my máme povinnost dělat nějaký ty multifunkční turnaje od svazu a ty vlastně se minulý rok 2 splnili. Jeden měli mladší žáci teďko v prosinci, v srpnu ho měli starší žáci, kde hrajou mimo jiné v tělocvičně basketbal, florbal, fotbal. A teď zase nás čekají 2 tenhle rok, takže to je ještě v plánu. A tam se setkáváte s týmy z té samé soutěže, nebo je to napříč různými soutěžemi po celé České republice? Mám na mysli, narazíte i na soupeře, s kterými se normálně nepotkáváte? Určitě, my třeba nemáme, zrovna ty starší žáci měli Kralupy, Neratovice a ty v té soutěži nemají. Mladší žáci měli zase Kobru Praha, taky je v soutěži nemají, takže určitě se snažíme i jiný týmy. Už jsme se bavili o tom, že HCčko má obsazené ty mládežnické kategorie, ale je třeba něco nebo nějaká, kde byste potřebovali trošku přidat hráče? Tak určitě ty nejmenší, jako i když ten nový ročník, co bude 2014, tak jsme počítali, že jich třeba už nějakých 15-16 je, což je dobrý, ale každý dítě určitě je dobrý, ať už v ročníku 2008-2009, prostě kdo přijde, teďko vlastně bude akce podhrát hokej, tam je to snad až do 8 let, takže může přijít dokoliv a každý to dítě se hodí. Díky moc. Díky. Šéf trenér mládeže Jarda Kala mluvil o tom, že připravuje to nějakou akci. O jakou se jedná?
Je to už v podstatě tradiční akce, je to akce Pojď rád hokej, kterou podporuje Český svaz ledního hokeje. Je to náborová akce, my se jí účastníme již čtvrtým rokem. Každý rok je to dvakrát, jednou v září, jednou v lednu, tudíž je to teďka po osmé. A nabíráme další děti, přestože říkáme, že jich máme hodně, tak chceme další, aby jsme posloupnost kategorií zachovali. Komu je ta akce určena? Je to pro děti od 4 do 8 let, který jednak můžou mít zkušenost s bruslením, s hokejem, ale ani nemusí, můžou to být úplní začátečníci, trenéři se tady o ně postarají formou zábavných her a nebo i učení základů bruslení, prostě s těmi dětmi pracují během celé té akce. Co všechno se musí vzít rodiče, kteří přijdou se svými dětmi, nebo děti samotné? Kdo má, veme si standardně brusle nebo helmu, oteplováky, aby mohli bruslit, ale kdo nemá, vůbec to nevadí, my jsme schopni je kompletně vybavit, stačí, když přijdou v nějakém zimním oblečení, aby jim tady nebylo chladno a my jim helmu, rukavice, brusle rádi půjčíme. Můžete nějak motivovat, já jsem se dočetl na webu, že dostanou i nějaký drobný dárek. Partner Český svaz ledního hokeje podporuje tuto akci dost výrazně a dává dresy, každý dítě dostane dres v barvách českého národního týmu se svým číslem, může si tam dopsat jméno a k tomu nějaký odznáčky, samolepky, nějaký drobnosti ještě k tomu další. A pak tuším, pokud se poprvé zaregistruje třeba ve vašem klubu, dostane i poukaz od jedné nejmenované firmy v hodnotě 1500 korun, je to možné? Nemusí to být registrace do klubu jako takového, je to jenom registrace do toho projektu a když se do toho projektu přihlásí, tak mají možnost využít tenhle ten poukaz, který taky v podstatě připravil Český svaz ledního hokeje, ale není to skutečně vázaný na to, aby se registrovali do klubu a museli nutně zůstat u hokeje. Říkal jste, že tu akci už děláte po několikáté, vyplácí se vám, nese už nějaké výsledky, kolik tam průběžně z toho náboru zůstane dětí? Já úplně neznám teďka v tuto chvíli čísla, který děti zůstaly z projektu a který jsou z ostatních akcí, ale jednoznačně musím říct, že to je super tenhle ten projekt a důkazem toho jsou tady nejenom teď teda je to bruslení školek, ale v rámci toho, co jsem říkal v těch šatnách, tak prostě dětí máme spoustu a je to hlavně díky tomuhle projektu. A pro děti i rodiče, kteří by chtěli přijít kdy a kde, no kde to už víme, ale kdy a od kolika hodin? Je to příští týden ve čtvrtek od 16:30, proběhne krátká registrace tady v klubovně, kdy je projekce toho projektu, to je pro rodiče, děti si vemou trenéři a v rámci takzvané suché přípravy si s nima zahrají hry, aby se tak trošku rozhejbali předtím, než půjdou na led. Takže to i formou nějakých her a zábavy, není to, že přijdou, budou drilovat bruslení, dostanou hokejku do ruky? Určitě ne, je to hlavně formou zábavy, aby ten první kontakt s tím ledem pro ně byl vzpomínkou příjemnou. Tak snad bude 23. ledna od 16 hodin 30 minut, nemýlím-li se. Přesně tak, budeme se na každýho těšit. Díky.